moji lidi. Já jsem Amelia. Jsem Lukáš. A já jsem tyčinka, Davidčinka. Od tého videa tyčinka byla velmi hladná, tak jsme išli do mukbang place. Čauky lidi, já jsem tady s tyčinkou a Lukášou a já jsem Amelia, my jsme tady do mukbang place. lidi, tady Lukáš. Jo, teď jdeme se najíst trochu. Bo jsme hladný, ne? Hello, what's your number, Dicken? Ok, kde bychom mohli si sadnout? Tady. Prasa to. Tady, pojďme. Kam? Já tady. Tady, kde já jsem. Bože! Tyčinko, po tady. Ok, jo, sadni si a teď si objednáme. Co chci? Co si vyberete? Já si vyberám si tohle. Tohle si vyberám. Tím. Carbonara. Carbonara si vyberám. A kde to máš? To tady je. Sushi. Já nevím hledat sushi, ale i tak si dám. Sushi nějaký... Dám si limonádu. Kolik toho mám já? Prepána, já ani takového nemám. Počkej, tohle mozzarella, já mám si ráda. Tohle nemám ráda. Já ještě ne. Já jo. Aj makaronky. Ok, já už jsem hotová. Co ty máš? Dej. Dobré jídlo, ne? Počkej, musím mít čole, já jsem malá. Já jsem malá. Well, jsem to. Chodí to tak. Jo, dobře. To je mega dobrý. No však, já mám tady makaronky. No však. Tohle nemám ráda, ale... Vírečku, nechci. Nemám tam jít. Já musím takhle na kanálu solní. No, všechno zjedla. Tamara. Ne, chceme to. Já vím, já iba tak pozerám, aby som mohla takovou, že jak ty jíš. Dobře. Kde je Amelia? Totiž, já jsem zabudla moje... já jsem zabudla... To debil. Kde je tyčinka? Kde je šla tyčinka? To je fano. Okay, teď pojďme najít tyčinku, bo ona tak nám utěkla. Já vím. Tyčinko. Proč to světla? Já? Všetko skoro. Řekni. 1000.
Jo. Jak to? To nejde. To nejde. A, ty O, já jsem na záchodě. Já jsem na záchodě. Já jsem na ty stali. Ne. Tebe takhle utěkal. Ne, já to chcem zjet. Carbonara. Co ty jsi na moje město? Ona mi ukradla mi jedlo. Lidi, vidíte tohle? Ona mi ukradla mi jedlo. Tyčinka mi ukradla. Ještě vy chcete jít? Jo. Krásně. Abych nechci Ne, ne. ne. Prosím. Prosím sám. Ok, dáme si ještě trocha. A pak skončíme video, ne? No, Proč ne? to bude podle mít 120. Já už mám dost. Kolko? Já už mám 1700. Teď nás pojď natáčet. Co? Teď nás. Jo, dobře. Ok, i stop. Papaj. Kolko máš, tyčinko? Málo. Už se před... Počkej, musím, tyčinko, ještě ne, najít na kameruju. Teď jít. Nic to. Papaj! To moje je to. Máma. No rychlo to jí. A žraloka by zjedla. Ještě 2 jít. Ok, lidi, čauky. Ok, lidi, tak už jsme se najídli. Už jsme se najídli, tak čauky, uvidíme vás do dalšího videa.